tak ještě poslední nedostatky, které vznikají při nastartování stroje. Bílé praporky jsou nahoře traťových rozhodčí a 19,5 tým žen Velkých Opatovic na startu. A jdeme na to. A máme odstartováno. Košík v pohodě. Nabrána voda. No a voda v mašině. Jdeme na to. Rozdělovat je tam, kde má být. Proudy. Předpokládám taky. Krásně rozvinutá C-čka. A je to tam. Je to tam. 20:28 je výsledný čas Velkých Opatovic. Levý proud 19:47. Pravý proud 20:28. Což si myslím, že nebude až tak úplně špatný čas.